When the rainbow river starts to play, dance with me, make me sway, like the lazy ocean on the shore, hold me close, sway me more, like a flower getting in the breeze, dance with me, sway with ease, when the winds swear to pray with me, stay with me, sway with me, are the dancing with me on the floor. Dnes jsme v kovárně měli další živé hudební vystoupení. Přijeli k nám hudebníci, kteří jsou vesměs Příbrami, v čele s Markem Starkem a Pavlem Jermanem, takže jmenovalo se to Napříč hudebními žánry, takže zde došlo k dvouhodinovému představení různých žánrů. Hudebníci vždycky vlastně vzali určitou složku, řekli k ní něco, zahráli, lidi se pak ptali, jakým způsobem, proč tohle hrají, co je nejsložitější, takže to bylo velmi příjemné a já si myslím, že obohacující tím, že člověk viděl ty hudebníky vlastně face to face a mohl se jich i na něco zeptat. Jirka Matejs. Na bicí Marek Stark. Na kytaru Viktor Jerman. Ahoj Viktore, já se tě chci zeptat, jak se ti líbí tady v kovárně, tady ten prostor? Moc se mi líbí ten prostor. Řekl bych, že by mohl být plně využívaný a k takovým akcím, jako byla třeba zrovna ta dnešní. Díky. A v čem tam vlastně dnešní akce spočívala? Co jste tady hráli? Jak to bylo koncipované? Snažili jsme se přiblížit posluchačům takový průřez stylů, ale se společným jmenovatelem, což je blues a jazz. V první části jsme zahráli se zpěvačkou Bárou Fremrovou několik jazzových standardů. Dál to pokračovalo s kapelou, s Markem Starkem a Jirkou Matysem. Hráli jsme jazzový doprovody, swingový, bluesový, jazzový waltz a snažili jsme se o každém tom stylu něco říct a přiblížit tak posluchači, co to obnáší.